Při lepší konstelaci asi jo, no, ale mu to tak skočilo, že byla velká rána, ještě to plavalo jak blázen a nevím, jako vyčítat si to rozhodně nebudu. Jo, když jsem to viděl, jak už si to navádí a jak už jsem řval na kluky, ať tam někdo vystoupí proti němu, protože už to bylo jasný, že vystřelí, ale tak mu to sedlo, jako pěkná rána, no. My jsme chtěli vstoupit aktivně do toho zápasu, bohužel toto nás trošku srazilo na kolena, asi to bylo i vidět, ten první poločas, ale o poločas jsme si něco řekli, i když možná jsem to řekl špatně, srazilo na kolena. Jako my jsme měli, si myslím, že trošku územní převahu i v tom prvním poločase, jenomže Ostrava vytvořila blok a tam se strašně těžko dostávali. Jo. Jsme se tam strašně těžko dostávali, takže jsme to museli trošku pozměnit do poločase a nakonec to dopadlo vyrovnávací brankou, no, ke konci. Vzhledem k tomu, že se vyrovnali v 89. minutě, tak ano, určitě ano. Pár lidí šlo slyšet, že fanoušku Ostravy vlastně za plotem, ale utkání s Baníkem jsou vždycky takové soubojové. Je to hrozně taktické a myslím si, že ten, kdo to sledoval asi u televize, tak se asi nenudili, jakože to náboj určitě mělo. Myslím si za mě, že ten systém, který teďka hrajeme, nám asi sedí víc, jo, protože ty typologie těch hráčů jsou trošku jiné a myslím si, že mezi hru nemáme špatnou, jenom se tam potřebujeme víc dostávat do koncovky a i ke střelám. Jo. My máme, co jsme měli v Jablonci, nějaké vyložené příležitosti, ale myslím si, že doma konkrétně dneska asi jich mohlo být víc, ale zase to bylo zapříčiněné dobrou hrou Baníku, takže ukázalo. Myslím si, že i hráče na střídání, kteří nám určitě můžou pomoct, jo? Že ten kádr prostě je širší, jsme zdraví, musím zaklepat prostě teďka a doufám, že to půjde jenom nahoru, no? Že nás to odpíchne tady tohle. Rozestavení, to jde vidět, ale určitě si myslím, že takový ten větší klid prostě, řešení situací, působení na hráče a přece jenom to zkušený trenér, takže ví, jak má s hráčima určitýma jednat a to nám dodává takový ten klid na tu hru. No. Baník pod trenérem Kozlem trošku změnil způsob hry a jde to taky na něm vidět, jo, takže na nich vidět, takže asi bych nečekal ani víc, ani míň, prostě bylo to přesně to, co jsem si myslel, no, takhle, jako za mě osobně.